Šifrinovou vyprovodilo velkým potleskem a skandováním jejího jména. Ale teď už poslední žena dnešního obřího slalomu, Sara Hektorová. Vyhrála první kolo časem 1:10:18 o sekundu před Šifrinovou, což je obrovský náskok. Pokud olympijská vítězka z Pekingu zopakuje to, co předvedla v prvním kole, nebude o čem. Krásná jízda zatím, co do stopy, teď možná trošičku podjetá branka, ale je to také rychle, je to dokonce rychlejší než u Šifrinové o 0,3. Zdá se, že Hektorová jen překlápí lyže z hrany na hranu. Taková lehkost a lednost. Profil trati v jasné, jí sedí. Sekunda 0,43 náskok. Sara Hektorová je v dnešním obřím slalomu opravdu dominantní lyžařkou. 31letá závodnice vyhrála ve světovém poháru 4 závody. Všechny 4 v obřím slalomu. Naposledy se dostala na stupně vítězů ve Flachau, kde byla poprvé v kariéře na 3. místě ve slalomu. No a její výkon graduje tady v jasné o sekundu a 52 Sara Hektorová poráží Mikaelu Šifrinovou a po páté v kariéře se raduje z vítězství ve světovém poháru. Zároveň 16. pódium její kariéry ve 192. startu. Sara Hektorová tedy předvedla úžasný závod v dnešním obřím slalomu. Nejlepší výsledek sezóny. Už v Lienzu stála na bedně, kde byla 3. S něj uniklo pódium v prvním obřáku v Mont Tremblant nebo v rakouském Zeldnu. Ale teď je to ten nejsladší pocit. Hektorová ovládla v jasné na sjezdovce Lukova. Opravdu zajímavý obří slalom. Pokud takhle bude atraktivní zítřejší slalom, máme se bezesporu na co těšit. Na 28. místě skončila česká lyžařka Adriana.